Čau lidi, vítejte u dnešního videa, já jsem tady zase, já, jenom já, vidíte to, tohle tak vás najímat nemusím, protože je úplně nudný. Tady je sbírka mých nerv. A to znamená, že pokud já vím, tak to je hrozný, pokud říkáte vy. Ale mně to zase tak hrozně nepřijde. Zítra budu točit NHL Challenge. Ne challenge, jako zápas. Já budu hrát za můj oblíbený tým, kde hraje David Pastrnak, Boston Bruins. A proti mě asi bude hrát nějaký týpek, uvidíme, kdo to bude. Je to můj soused, ten týpek. Takže asi takový týpek nebude. Čau.